Tenhle případ je jiný než všechny ostatní. Policie má mrtvou ženu, spousta otázek a mají jedinou stopu. Otisk ucha na dveřích. Dost bizarní, že? Ale ještě bizarnější je, že pachatel Jan Holub se k vraždě nejen přiznal, on trest smrti doslova požadoval a prosil o něj. A tvrdil, že pokud ho nedostane, tak někoho dalšího prostě zprovodí ze světa, respektive vězně. Co dokáže přivést člověka tak daleko, že se stane hrozbou i sám pro sebe? Jan Holub, jméno, které byste si měli zapamatovat. Byl to deviant, sadist, vrah, ale pro kriminalisty se stal něčím víc. Anomálií, hádankou a my se právě teď podíváme na to, proč a odkryjeme si celý jeho příběh právě tady v Žabovřeskách v Brně na místě činu. Jdeme na to. Víte, tenhle případ je fascinující hned z několika důvodů. Jedna z věcí, co ho usvědčila, byla stopa, kterou byste rozhodně nečekali. Žádný otisk prstu, žádná DNA. Ne, byl to prosím pěkně otisk ušního boltce. Zůstal na dveřích bytu oběti. Jen se na chvíli zamyslete. Otisk ucha, tak to je hodně bizár, co? Ale to není to nejšílenější. Holub během procesu opakovaně naléhavě žádal o trest smrti. Kdyby ho nedostal, tak hrozil, že zavraždí dalšího spoluvězně. Když jste naposledy slyšeli o odsouzenci, který si přeje tohle? Já teda ne. Píše se 19. červenec rok 1983. Odpolední hodiny. V jednom z bytů byla nalezena mrtvá Zdena Minaříková. 30 let jí bylo a pohled na tělo byl hodně děsivý. Ruce i nohy měla svázané, vrah jí do úst nacpal kalhotky a ty pak pevně převázal silonkou. A ptáte se, co udělal s tou druhou silonkou? Tak tu ji omotal bohužel kolem krku. Tak silně, že se punčocha zařízla do jejího, respektive kůže. A do toho všeho hluboká bodná rána v hrudi. Zakrvávený nůž ležel hned vedle. Zdena byla rozvedená, měla malou holčičku. Byla to žena, která přitahovala pozornost. Měla sympatickou tvář, její černé uhrančivé oči, husté kaštanové vlasy, takový hollywoodský úsměv. Víte, byl to takový typ ženy, za kterou se chlapi otáčejí. Jenže paní Zdena si nesla totiž silné trauma z minulého manželství. A tady se dostáváme k části, která je důležitá, abychom pochopili vlastně, co jí mohlo dohnat sem. Její ex-manžel, násilník a žárlivec, kompenzoval si svoje mizerné sebevědomí tím, že jí d***al. Ona byla krásná, jiskrná žena. Nesměla sama ani na krok. Když šla s ním, musela mít pohledy upřený do země, zatímco on sledoval okolí, či na ní náhodou nějaký chlap nečumí. Chodili kontrolovat do obchodu s obuví, kde pracovala jako prodavačka. Hodiny tam stál, jen aby měl jistotu, že tam je. A stačilo, aby se jen usmála třeba na zákazníka a doma jí čekalo peklo. Nekonečné výčitky, které neměly konce. A když se ten žárlivec posílený alkoholem rozzuřil, tvrdil, že ji zmlátil. Druhý den přišla omluva. Ale vy víte, jak to chodí, že jo? Stejná hrůza se opakovala několikrát do měsíce. Požádala tedy o rozvod a s malou dcerkou svojí utekla. Ale Zdena si přitom nějak jako z kopytka nevyhazovala. Nežila si nad poměry. Věnovala se práci, ale hlavně své dceři. Občas si udělala malou pauzu, nějaká akce s kolegyněmi z obchodu, nebo večer s kamarádkou v restauraci, prostě klasický život. Víte, prostě se jen odreagovat od těch každodenních starostí. Nelovila tam žádného partnera. Od mužů měla prostě pokoj. A taky hlavně, když o ní někdo požádal, respektive projevil zájem, tak s ním nešla na rande. A s tím bývalým ex-manželem se nestýkala. No a právě ten klid narušilo jedno osudové setkání se 27letým mužem, s recidivistou násilníkem Janem Holubem. Narodil se v květnu 1958. V jeho životě nebylo snad jediné období, které by nebylo protkané konflikty se zákonem. Jeho otec byl těžký alkoholik, psychopat, duševně nemocný člověk, kterému starost o rodinu rozhodně nic neříkala. Když se dostal do problému, většinou se složil a zhroutil se. Malému Jánovi nebylo ani 6 let, když jeho otec, porvačce v hospodě, kde jiného štamgastu, páchal se. Jeho matka se sice znovu vdala za poměrně slušného chlapa, ale ten se snažil nevlastního syna vychovávat líp než ten biologický otec. Ale jak se ukázalo, některou povahu prostě nezměníte. Janova povaha, to, co zdědil, bylo už moc silné. Už od první třídy měl neustále problémy se spolužáky. Děti a mlátil. Jan Holub se pustil dokonce i do jedné z matek, která si přišla stěžovat do školy. No a školní tresty? Tak ty školní tresty ty ho nějak nezměnily. Naopak, jak to u takových osobností bývá, tak umocňovali jen tu jeho zášť.
a agresivitu. Učení mu vůbec nešlo. Učitelkám byl drzý a jen zázrakem, říkám vám jen zázrakem, prošel tou základní školou. O nějakém dalším studiu už nemohla být rozhodně ani řeč. Ten mladý puberťák si začal naplno užívat života. Rodiče zpočátku finančně ho podporovali, ale i nevlastnímu otci po čase došla trpělivost a vyhodili ho z domu. Holub se snažil živit, jak se dalo. Chvíli brigáda, pak spíš nějaký ty krádeže. Zapletl se s partou jemu podobných grázlů. Převážně majetková trestná činnost. Všechny peníze, které tenhle mladý holub získal, povětšinou propil nebo proflámoval s prostitutkama. A s rostoucí mírou alkoholismu rostla i jeho agresivita. A to nejdůležitější. Rostla jeho záliba v sadistických sexuálních praktikách. Jeho preference začaly být tak temné, že se mu známé prostitutky začaly vyhýbat. Báli se. Měli s ním už špatnou zkušenost. To, že jim holub svazoval ruce a nohy, že jim do úst strkal jejich vlastní kalhotky, to jim nevadilo tolik. Ale když je začal přitom dusit, i na zkušené profesionálky to bylo prostě až moc. Odmítali s ním mít jakýkoliv styk. Jenže holub, ten si z toho hlavu nedělal. Pro něj to bylo jen zastavení na cestě. On totiž toužil po mnohem silnějším prožitku. Něco, co by mu tyhle placené schůzky nemohly dát. On chtěl hrubé přepadení ženy. Chtěl znát. Často mýval ty divoké sny o násilí, ze kterých se probouzel silně zrušený. Myšlenkami na brutální styk se toulal ulicemi Brna. Vyhlížel, lovil a hledal tu vhodnou oběť, která by naplnila tu jeho touhu. Dlouho se mu to ale nedařilo. Ale pak v létě 1978 přišla jeho šance. Vypadal celkem pohledně. Urostlá postava, delší tmavé vlasy. Mladým ženám se líbil. Predátor v dokonalém přestrojení. Jednoho dne ji konečně potkal na ulici. Dívku. Měla krátkou minisukni, vystrčený zadeček. V holubových očích to byl prostě rudý hadr, který dráždil jeho smysly. Zavěsil se za ní, sledoval ji až k odlehlému činžáku. Jeho nic netušící kořist vešla dovnitř. Přivolala si výtah. Jan Holub vtrhl do vchodu a rozběhl se po schodech nahoru. Musel jednat rychle. Uslyšel, jak výtah zastavil ve druhém patře. Dívka vystoupila, odemkla dveře bytu. A to byl ten klíčový moment. Zrychlil, přiběhl ke dveřím, které se už tak zavíraly. A tady se poprvé objevil ten čistý, bezohledný sadismus. Vrazil do škvíry nohu, zatlačil do dveří tak prudce, až ta dívka z chodby vpadla přímo do pokoje. Holub se na ní okamžitě vrhnul. Jednou rukou strhával halenku a sukni, druhou jí zakrýval ústa. Serval z ní kalhotky a nacpal je do úst. Teď měl volné obě ruce. A nic už mu nestálo v cestě, aby ten svůj zvrácený záměr dokončil. Silnili. Dvakrát, rychle po sobě, tvrdě a bezohledně. A protože se ta dívka bránila, tak ji udeřil. Několikrát pěstí do obličeje. Otočili na záda a znásilnili ještě análně. Tohle byl Holubův křest ohněm. Útok, ve kterém si vyzkoušel a utvrdil tu svou zvrácenou sadistickou rutinu. Jestli začneš křičet, tak tě zmasakruju, že tě matka nepozná. Prohodil výhružně. Vyskočil z postele a zavelel. Tak a teď mi uděláš erotickou promenádu. A jenom v kalhotkách budeš. Uvidíme, které ti budou nejvíce slušet. A v těch si to potom zase rozdáme. Vystrašené mladé ženě nezbylo nic jiného, než vyhovět. Bála se, že by ji znovu zmlátil. Vytáhla asi 10 kalhotky a začala si je zkoušet. A když měla na sobě černé s krajkou, Holub se silně vzrušil a znásilnil ji znovu. Dvakrát. Teprve pak se oblékl a zmizel. Jen tak. Prostě se vypařil. Otřesená dívka se chvěla bolestí i studem. Byla ráda, že přežila. Věděla, že mohla dopadnout daleko hůř. Mohli ji zabít. Druhý den ráno sebrala síly a šla to oznámit na policajty. Tohle je na tom příběhu hodně důležité. Dívka pachatele popsala neuvěřitelně podrobně, takže muži zákona získali poměrně přesný identikit. Hledali svědky, ptali se hlavně mladých dívek a žen v okolí, jestli násilníka nepoznají. A měli štěstí. Jedna z 20letá žena v něm poznala muže, který před týdnem dělal na ulici nemravné návrhy. No a dopadnou toho, tak to už byla pro policajty záležitost několika hodin. Když ho sebrali, tak samozřejmě zapíral. A to ze všech sil, ale marně. Ta dívka, které to udělal, tak při konfrontaci s dalšími 6 muži bezpečně ho identifikovala. Soud mu k tomu závažnému činu připočetl všechny ty jeho předchozí prohřešky, násilnosti, pokusy o vydírání, krádeže a tak dále. A odsoudili ho na 5 let. Holub si trest odseděl v plné výši. Holub tam celou tu dobu dělal jen jediné. Plánoval další násilná přepadení. Vězení to rozhodně nezměnilo. Zocelilo ho to. Dalo mu 5 let na to, aby si to v hlavě do detailu promyslel.
co udělá, až vyjde ven. A ten den přišel. Holub se dostal na svobodu 8. června 1985. Po 5 letech v izolaci byl daleko nebezpečnější než ten, který do něj vstoupil. Dostal několik nabídek na práci. Mohl dělat závozníka pro ČSAD, všechno odmítl. Proč by pracoval, když může dělat to, co mu jde nejlépe? Flákat se. Toulal se po Brně se svými kumpány. Vysedával po vinárnách, barech a zase začal ve velkém pít pivo a tvrdý alkohol. Všeho druhu. Víte, často se sázeli v partě, kdo vypije víc piv. A Holubův rekord? 30 dvanáctek za den. Nikdo ho nepřekonal. Zase se spojil s prostitutkami, ale ty známosti neměly dlouhého trvání, protože se jeho sadismus nezměnil. Naopak, ještě zesílil. A pak přišel ten osudný večer. Holub v jedné brněnské vinárně narazil na Zdenu Minaříkovou. Seděla u stolku se svou kamarádkou. Popíjela červené víno, byla v dobré náladě. Konečně svobodná. A Holub přitahovala ho jako magnet. Nemohl z ní spustit oči. 30 minut jen pozoroval a pak se rozhodl a sebral odvahu a vydal se k vedlejšímu stolku. Ještě nebyl moc opilý. Slušně pozdravil a zeptal se, jestli si může přisednout. Těm 2 ženám to sice nebylo moc pochutí, ale co už. Přišli si popovídat o svých problémech, že jo? Ale tak nakonec svolili. Navíc byli 2 a necítili se ohroženě. No tak s úsměvem mu nabídli židli a Holub okamžitě objednal láhev červeného. Konverzace probíhala normálně. Takovej seznamovací pokec. A Holub se dozvěděl něco, co v tu chvíli potěšilo daleko víc než cokoliv jiného. Jeho kořist se jmenuje Zdena a bydlí na ulici nedaleko místa, kde on sám přebýval u rodičů. Ale pak přišla druhá láhev a Holub se začal více vnucovat. Víte, ten jeho nátlak, ta agresivita, kterou sobě nedokázal udržet, to bylo něco hroznýho. No a dívkám se to přestalo líbit. A proto se rozhodli, že půjdou. No, Holub se to snažil nějakým způsobem zachránit. Nabídl Zdeně, že ji doprovodí domů, a ta však jeho návrh razantně odmítla. Zdenino razantní odmítnutí nebylo ne pro Holuba. Ten, jak už víme, celých 5 let plánoval to nejhorší. V ten moment měli ženy štěstí, že se jim podařilo z té vinárny dostat a v klidu odejít. Před chodem se rozloučili a domů šla každá sama. Než stačil Holub zaplatit a vyběhnout z vinárny, byla Zdena pryč. Nedohlednu. A Holubův vztek? Ten musel být neovladatelný. Zrovna začalo pršet a já jsem si zapomněl deštník, takže co se dá dělat? Co bych pro vás neudělal, tak doufám, že si zasloužím aspoň odběr a like. A pokračujeme dál. Vzteky rozkopal popelnici, jak byl vytočený. Byla sice už tma, ale on se ptal místních, jestli neviděli tu ženu a kde bydlí. Ale nikdo mu nic neprozradil. Ale pro Holuba to nebyla stopka. Znal její jméno, věděl, že je blízko. Druhý den ráno se pustil do hledání Zdeny Minaříkové a uviděl ji. Nastupovala do trolejbusu tady. Ujel mu před nosem, začal se vyptávat a chodil a ptal se kolem jdoucích. Neznáte mladou sympatickou paní jménem Zdena, co bydlí tady nedaleko? 3 starší ženy nevěděli, ale ten 4., takový senior, ten ji znal. A nejen, že mu ukázal, kde přesně bydlí, navíc mu prozradil, že žije sama s malou dcerou. Pro Holuba to byla nejcennější informace. Tomu stačilo, šel si proto ověřit domovní zvonky. Zdena Minaříková. 6. smysl mu napověděl, že je to 100% ona. K večeru koupil láhev červeného vína, stejné značky jako ve vinárně, a vydal se na návštěvu. Ale narazil na zamčené dveře. Zvonil 5 minut, nic, oběť nebyla doma. Toho vyvedlo z míry, ale rozhodl se u sousedky nechat číslo na sebe, respektive na byt rodičů, aby mu Zdena zavolala. No a samozřejmě, jak tušíte, tak čekal marně. Cítil, jak v něm narůstá zlost na tu ženu, která si dovolila mu nezavolat. I když už bylo pozdě, vyrazil znovu. Ani na podruhé neuspěl. Mladá maminka ho přes dveře odbila. Je pozdě, dítě spí, ať neotravuje. Něco takového mu asi nejspíš řekla. Holubovi se už vařila krev, ta potupa. Přesto se ovládl a odešel domů, ale nemohl spát. Hlavou se mu honily divoké, zvrácené představy, jak dosáhne svého cíle. Ráno zůstal déle v posteli a dokončil ten svůj nechutný plán. Byl pevně rozhodnutý, že tu ženu strestá za to, že ho znova odmítla. Připravil si igelitový sáček, láhev vína a velký kuchyňský nůž. Chtěl ji pořádně vyděsit. Užít si jejího strachu a své násilné převahy. V odpoledních hodinách se vydal do hospod. Postupně vypil 10 piv. Večer se zastavil na panáky v nočním baru a řádně posilněn alkoholem a s jasným cílem v hlavě. Vyrazil k domu Zdeny. Byla půlnoc, když vzal zakliku hlavního vchodu.
Vstupní dveře se otevřely. Dostal se bez problému až k jejímu bytu. Chvíli nerozhodně stál, pak přiložil ucho na dveře a naslouchal. Zaregistroval jen šouravé zvuky pantoflí. Neváhal a zazvonil. A teď si představte ten mrazivý moment. Ku podivu, bez optání, kdo tam je, mladá žena, oblečená jen v županu, otevřela dveře. A tam stál holub s alkoholem v krvi, s kuchyňským nožem pod kabátem a s tou nezměrnou touhou strestat jí za to, že mu řekla ne. Zdravím vás, krásná paní, konečně vás opět vidím. Moc se mi líbíte, potřeboval bych s vámi si popovídat o svých citech. Tohle pronesl. Včera jste mě vyhodila, ale dnes by to snad šlo, co? Mám s sebou flašku červenýho, můžeme si udělat pěknou noc. Zdena proto neměla pochopení. Věděla, že je zle. Stroze odvětila. Včera jsem vám říkala, že je pozdě. A to bylo 9 hodin. Ihned běžte pryč, nebo zavolám policii. Důrazně se snažila zavřít dveře. Okamžitě vsunul nohu do úzké škvíry a stejně jako v tom předchozím případě před 5 lety prudce vrazil do dveří. Náraz tuhle ženu odhodil. Holub rychle vtrhl dovnitř, neváhal ani vteřinu. Vytáhl z igelitové tašky nůž. Pod pohruškami zabitím vtlačil vyděšenou Zdenu dál do bytu. Zavřel všechna okna, zacpal jí ústa rukou a povalil ji na postel. Strhl z ní župan a kalhotky. A ty podle svých zvyklostí použil jako roubík. A to hrůzné divadlo začalo na novo. S nožem přiloženým ke kuji znamenil. Zdena doufala, že teď už ji snad nechá na pokoji. Holub si dopřál chvíli uvolnění, ale to jen proto, aby mohl pokračovat a nabrat sílu. Na stole objevil časopis Žena a život a v něm modelky předvádějící spodní prádlo. A tady, ve chvíli, kdy má oběť nůž u krku, holub navazuje na svůj starý rituál. Přinutil Zdenu, aby si oblékla různé kalhotky a dělala mu promenádu s pozicemi podle obrázku. A když se dost nabažil, dostal žízeň a chuť na cigaretu. Ale neodešel. Potřeboval si být jistý, že mu Zdena neuteče. Spoutal jí motouzem ruce za záda. Do ústy znovu naspal roubík z kalhotek a převázal punčochou. Aby měl jistotu, že nic neprovede, svázali i nohy. Teprve pak si šel do kuchyně zakouřit a napít se vody. Žena se vší silou snažila využít ten příhodný okamžik. Sebrala všechny síly, snažila se z pout dostat. A možná by se jí to i podařilo, ale měla málo času. Holub se po několika minutách vrátil. A když zjistil, že se Minaříková snažila osvobodit, popadl ho strašný vztek. Vrhl se za ní a začal jí dusit. Zdena se zoufale bránila. Útočník nahmatal další punčochu. Omotal jí Zdeně kolem krku a začal silně utahovat a odběhl si do kuchyně. Vrátil se s úzkým dlouhým nožem. A bolí. Zdena zemřela. Při pohledu na ní se vzrušil, přiložil ústa na ránu a masturboval. Teprve když se ukojil, došlo mu, co dělal a že musí okamžitě zmizet. Dostal strach. Spanikařil. Nevěděl, co dělat. Úplně se sesypal. Došel na vlakové nádraží a právě projížděl osobní vlak. A holub se už chtěl vrhnout pod jeho kola. Ale hlas výpravčího, který na něj křičel, aby se vzdálil od kolejiště, ho probral a neudělal to. Došel k nějaké staré kůlně za městem. Tam na trámu uviděl viset prádelní šňůru. No a ta myšlenka ho přepadla znovu. Chtěl skončit se životem. Uvázal smyčku, vylezl na rozvyklaný stůl a skočil. Jenže provaz byl strouchnivělý a holub sebou praštil o zem. Tvrdý náraz a bolest v zádech ho zase probrali. Pamatoval se a dalších pokusů se proto vzdal. Začalo svítat a v jeho hlavě se zrodil nový nápad. Jak eliminovat tyto výčitky svědomí, alkohol, tak zašel ke kamarádovi na skleníčky, kořálky, na uklidněnou. Převlékl se do čistého a pak znovu vyrazil do ulic. Tentokrát se už ale neskrýval. Bylo mu to jedno, jako by chtěl, aby ho policie zatkla. Zatímco se holub potácel po Brně, ráno navštívila Zdenu Minaříkovou její teta. Jela za neteří, kterou dlouho neviděla. Ona netušila, že Zdena 2 dny předtím poslala svou malou dcerku na pionýrský tábor. Teta zazvonila. Nikdo se neozýval. Zkusila kliku. Dveře se neotevřely a ona vešla dovnitř. Na místo radostného přivítání čekal ten strašlivý pohled. V hrůze se zděsila. Pak se ale rychle zpamatovala a zavolala policii. Muži zákona přijeli na místo i se soudními lékaři. Ti na první ohledání zjistili, že oběť byla zavražděna jen před několika málo hodinami. Kriminalističtí specialisté začali s důkladným ohledáním místa činu. Kromě spermatu a dalších stop nalezli i ten nedopalek cigarety, který holub zahodil do vázy na konferenčním stolku. A to hlavní, to nejdůležitější, ten rozhodující důkaz, který udělal z toho případu legendu, tak našli na vstupních dveřích bytu. Otisk ušního boltce. Byli přesvědčeni, že patří pachateli. A měli pravdu.
Byl to holub, jak spanikařeně poslouchal za dveřmi. A díky tomu vlastně nevědomky tam zanechal ten nejbizarnější a nejosobnější, ale nespochybnitelný podpis. Sejmuli ho ze dveří pomocí speciálního prášku a ukázalo se, že ten otisk byl pro určení vraha rozhodující. Takže si to shrňme. Kriminalisté věděli, že na vraha nebo vrahy musela znát. Dveře nejevily známky násilí. Zámek byl neporušený, takže mu musela otevřít, nebo možných pachatelů. A víte proč? Protože nikdo z okruhu Zdeny nepřipadal v úvahu. Všichni měli nespochybnitelné alibi. Ale pak rozšířili své sítě, zaměřili se na místa, kam Zdena chodila, bary, vinárny a tady už měli větší úspěch. Dostala se k ním informace. Několik dní před vraždou byla Zdena Minaříková s kamarádkou ve vinárně a tam se jí vnucoval nějaký mladý muž. Personál ho popsal přesně a hlavně stejně tak i její přítelkyně. Na základě těchto indicií kriminalisté za pár dní zadrželi 25letého Jana Holuba. Při konfrontaci nemohl návštěvu vinárny popřít. Personál, hosté a především Zdenina kamarádka ho okamžitě poznali. No a když si ho vyšetřovatelé proklepli, tak zjistili, s kým mají tu čest. A tak jim ta skládačka konečně zapadala do sebe. Měsíc před vraždou byl propuštěn z vězení. Dostal 5 let za znásilnění a vydírání. Měli toho pravého. A teď přišli na řadu ty důkazy. Slina na nedopalku cigarety ve váze, krevní skupina A, holub, taky Ačko. Sperma v těle mrtvé ženy, krevní skupina A, zhoda, ale nejcennější stopou byl jen ten otisk ucha na dveřích. Proto požádali holuba, aby přiložil své ucho na tabulku skla. Jeho otisk předali do laboratoře a znalec z kriminalistické trasologie zjistil naprostou shodu obou otisků. Když vyšetřovatelé konfrontovali Jana Holuba s výsledky zkoumání s jeho vlastním uchem, tak se sesypal jak domeček z karet. Spontánně se k činu doznal a podrobně popsal všechny ty hrůzné okolnosti. Raději se měl zemřít, všeho moc lituji a přeji si, aby mě dali trest smrti. Ukončil Jan Holub svou výpověď na policii. O pár měsíců později stál Holub před krajským soudem v Brně. Stejně jako kriminalisty i soudce otevřeně požádal, aby dostal trest nejvyšší, trest smrti. A teď to neuvěřitelné. Holub k tomu dodal, že pokud mu soud nevyhoví, je odhodlán zavraždit nějakého spoluvězně. V dějinách československé kriminalistiky neexistuje případ, kdy odsouzenec tak prahl po své smrti. Že by vlastně soud vydíral pod hrozbou nějaké vraždy. Holub chtěl ovládat i vlastní konec. Holub byl odsouzen, ale jeho zoufalá touha po trestu smrti ho zařadila mezi ty nejtajemnější a nejzvrácenější případy, bez ohledu na jeho zvrácené přání trestu smrti i na ty jeho výhrušky další vraždou. Tak krajský soud v Brně Jana Holuba skutečně odsoudil k trestu smrti a byl popraven 10. dubna 1986. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu rád za odběr, like a komentář a napište mi prosím do komentářů, jaké místo mám navštívit příště. Těším se na vás, nashledanou.